Takže čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem si řekl, že vám ukážu, v čem jsem pokročil u mýho trailu a ukážem si, co jsem všechno změnil a překopal. Tak jdeme na to. Takže už jenom když pojedem takhle za začátku, tak tady jsem si řekl, že z té lavičky mini, co jsem měl tady v plánu, tak udělám velkou lavici, že to povede až takhle a má to třeba nějaký dva metříky. To bude krásná lavička, už ji tady stavím, jak vidíte, takže potom se pojede. Teď se pak sjede a pojede se tady rovnou takhle do klopky, která už je z půlky postavená a tu brachu budeme ještě dodělávat. A tady se to bude nově rozdvojovat, buď tady na skok, to jsem už měl hotovej, to jsem vám ukazoval už, a zpátky dolů do rádiusu. Tak tady bude ještě skočík na, nevím nějak, asi na vypík do strany, ale to se ještě uvidí. Tady se pojede dál. Tady možná udělám nějaký rogard nebo to. Tady už je přírodní klopka v podstatě. Tady potom mám jenom skočík, nevím jak bych tomu měl ani říct. A tady se pojede a asi to tady budu obíčet kapradím a pak tamhle dozadu tam budu dělat high jump a pak dolů už to nějak povede asi k potoku, kde budu dělat lávku dál. Tak a my se půjdeme posouvat na další část. Pak druhá varianta, která bude začínat lavicí a potom tady klopkou, ale povede tady a tady budu mít, dá se říct, ne úplně norčorky, ale udělám si s prkem, který už tady mám připravený, si udělám nájezd na horu. Ale tím, že chtěl jsem to udělat spíš z důvodu toho, že tady je to samý sklo a pak jako u sebe tady nezbylo asi pět pytlů skla, že už jsem měl to vyzbírávat. Takže proto jsem to spíš dělal a povedu to tady odsud, to je kopeček nějakej, lehkej, je pohoda. A z tohohle to zase povede na lávku. A z lávky to bude na tři možnosti, což tady určitě jsem v plánu neměl. Tady udělám takovýhle miniskůček, který povede přibližně tam, kde je ten pařez, tak potom tuď povede akorát, že víc tady jako vlevo. Nebo tam tuď povede do sklonu. No prostě do sklonu. Nebo pak tam udělám tady druhý. Ten bude už větší, ten povede o támhle tuď. A nebo tady třetí, těsně vedle stromu, což ještě nemám úplně rozplánovaný. Udělám takhle dropík, se povede a hodí se dropík. Odtud to bude pokračovat dál. Tady to ještě nějak úplně domyšlený nemám, ale říkám si, že to povede asi normálně rovně. Tady to ještě budu muset vyklidit. A povede to až tamhle dozadu. A se k tomu high jumpu, který bude mít rozhodně lepší nájezd a tím pádem bude i víc bavit. Jen tak pro představu, ten nejkratší bude mít kolem něco kolem metříku a ty další budou mít, ale tenhle bude mít třeba tak 2-3 metry, by mohl být určitě 2,5, to bude přibližně a dropík bude tak přibližně no, 60-70 centiáků, ten bude někde tady. Tak tohle je asi z mýho trailu všechno. Doufám, že se vám video líbilo, budete mě odebírat a pokud se vám něco nelíbilo, hoďte do komentů, já se to pokusím zlepšit a u dalšího videa čau. Na.